že máme tady odpoledne a čekáme na přestřižení pásky. Když uvidím tuhle značku, jedu na kole, tak to budu vědět. No a sešli jsme se tady proto, abychom si střihli tu pásku a abychom si společně ten úsek projeli. A já jsem strašně ráda, že jsme to společně zvládli, protože ta stavba byla ale opravdu, to si neumíte představit, opravdu nesmírně náročná. Na